Kdo byl prorok Enoch? O čem se můžeme dočíst v jeho knize? A vážně se Enoch mohl stát archandělem? Tak na tyhle otázky by ti mělo odpovědět dnešní video. Já jsem VR a ty sleduješ Za hranou. Prorok Enoch je postavou v Bibli a knize Enochovi. Je považován za 7. patriarchu v knize Genesis. A říká se, že kráčel s Bohem a pak nebyl, protože ho Bůh vzal. To vedlo některé k přesvědčení, že Enoch nezemřel, ale místo toho byl Bohem vzat přímo do nebe. Kniha Enochova, která není považována za součást kánonu Bible, je sbírka textů, které byly pravděpodobně napsány mezi lety 300 před naším letopočtem a 100 našeho letopočtu. Připisuje se Enochovi a zahrnuje příběhy a učení o padlých andělech, původu zla a konci světa. Podle knihy Enochovi byl Enoch spravedlivý muž, kterého Bůh vyvolil, aby se stal prorokem a učil lid o spravedlnosti a nadcházejícím soudu. Kniha popisuje Enochovi cesty do nebes, kde se mu ukazují tajemství vesmíru a osudy bezbožných. Enoch je také postavou v židovské a křesťanské tradici a je považován za předka biblické postavy Noéma. V knize Enochově se říká, že Enoch kázal pokání a varoval před nadcházející potopou. Enochův příběh a učení v knize Enochově byly důležitou součástí raného křesťanství a etiopské pravoslavné církve. Kniha je také považována za součást apokryfů a pseudepigrafa západním křesťanstvím. Kniha Enochova není považována za kánon v Bibli židy ani většinou křesťanských denominací. Je považována za pseudepigrafické dílo, což znamená, že je připisováno biblické postavě, ale není považováno za součást biblického kánonu. Některé raně křesťanské skupiny, jako je etiopská pravoslavná církev, to za součást svého kánonu považují, na rozdíl od většiny ostatních skupin křesťanů. Prorok Enoch je postava z Bible a z knihy Enochovy, o které se říká, že kráčel s Bohem a byl vzat přímo do nebe. Je považován za proroka a učitele. A jeho příběh a učení mají trvalý dopad na židovskou i křesťanskou tradici. Podle Bible byl Enoch potomkem Jareda a otcem Metuzaléma. Je zmíněn v knize Genesis i v knize Juda. Kniha Enochova, která není považována za součást kánonu Bible, ho také zmiňuje a rozšiřuje jeho příběh. Podle této knihy byl Enoch prorokem, který varoval před nadcházejícím soudem a byl vzat do nebe, aniž by zemřel. A co je tedy kniha Enochova a o čem se v ní dočteme? Kniha Enochova, známá také jako první Enoch, je starověký židovský text, který není součást hebrejské Bible. Předpokládá se, že byla napsána mezi 3. stoletím před naším letopočtem a 1. stoletím našeho letopočtu. A skládá se z 5 hlavních částí. Kniha pozorovatelů, nebo strážců, zde záleží na překladu, kniha podobností, kniha astronomie, kniha snů a Enochova epištola. Kniha strážců je první částí textu a vypráví příběh padlých andělů, neboli strážců, kteří přišli na zemi a měli styk s lidskými ženami, což vedlo ke zrození rasy obrů, Nefilim. Tato část také zahrnuje příběh Enocha, spravedlivého muže, kterého Bůh vzal do nebe a vydal se na cestu vesmírem. Kniha podobností je druhou částí textu a obsahuje řadu podobenství a vidění, která Enoch obdržel během své cesty nebem. Tato přirovnání se používají k ilustraci následků hříchů a odměn za spravedlnost. Kniha astronomie je třetí částí textu a obsahuje popis slunečního kalendáře, pohyb hvězd a měsíční cykly. Tato část také zahrnuje diskuzi o konci světa s příchodem posledního soudu a zřízením nového nebe a země. Kniha snů je čtvrtou částí textu
a jedná se o soubor Enochových snů, ve kterých dostává další odhalení o konci světa a osudech spravedlivých i bezbožných. Enochova epištola je pátou a poslední částí textu. Je to dopis, který Enoch napsal svým dětem, ve kterém poskytuje morální pokyny a rady, jak žít spravedlivý život. Tato kniha je považována za důležitý text v dějinách židovské literatury a sehrála významnou roli ve formování židovské a křesťanské teologie. Je také považována za pseudepigrafa, což znamená, že byla napsána pod falešným jménem. Kniha byla ve středověku široce čtena a respektována, ale později byla odmítnuta hlavní židovskou i křesťanskou komunitou a nebyla zahrnuta do kánonu Bible. Navzdory tomu má trvalý vliv na židovské i křesťanské tradice a nadále je studována učenci i náboženskými nadšenci. Jak jsem již říkal, v Bibli je psáno, že Enoch kráčel s Bohem a pak už nebyl, protože Bůh ho vzal. Což si množství vykládají, že Enoch vstoupil na nebesa, aniž by zemřel. V židovském mysticismu si to ale vysvětlují trošičku jinak. Podle něj totiž Enocha Bůh přetvořil v archanděla Metatrona. A kdože to vlastně je? V některých mystických a ezoterických textech v židovské literatuře je Enoch ztotožňován s archandělem Metatronem. Podle těchto textů byl Enoch spravedlivým mužem, kterého si Bůh vyvolil, vzal ho do nebe a přetvořil ho v archanděla Metatrona. Tento názor ale rozhodně není součástí mainstreamu a je považován za minoritní. Archanděl Metatron je jedinečná postava v židovské, křesťanské a islámské literatuře. Název Metatron je odvozen z řeckého slova metator, což znamená nadmíru. V židovské literatuře vystupuje Metatron jako šéf andělů a nebeský písař. V Enochově knize je Metatron nejvyšší ze všech andělů, druhý hned po Bohu. V židovské literatuře se jméno poprvé objevuje ve 3. století našeho letopočtu. V mystických textech tradice Merkabah. V těchto textech se vyvinula jako nebeská postava, která sedí vedle božího trůnu a působí jako průvodce pro duše spravedlivých. V pozdější židovské literatuře se vyvinul jako nejvyšší z andělů a nebeský písař. V knize Enochově se zobrazuje jako nejvyšší ze všech andělů, druhý hned po Bohu. Podle Enocha je to ten, kdo zapsal skutky generací a zachovává duše spravedlivých. V křesťanství se zobrazuje jako archanděl, vysoce postavený anděl, a je často spojován s koncem času. V islámské literatuře se zobrazuje jako důležitá postava a je považován za jednoho ze 4 archandělů. Pozoruhodná je také role evoluce jako prostředníka mezi Bohem a lidstvem. V židovské mystické tradici je Metatron považován za menšího Jahve. Bytost tak blízko Bohu, že je to skoro, jako by to byl Bůh sám. Myšlenka Metatrona jako prostředníka je přítomna také v některých raně křesťanských textech, kde je Metatron popisován jako anděl boží tváře. Stručně řečeno, archanděl Metatron se zobrazuje jako jedinečná a tajemná postava, která se postupem času vyvíjela v židovské, křesťanské a islámské literatuře. Bývá zobrazován jako nejvyšší ze všech andělů, druhý hned po Bohu, a hraje roli prostředníka mezi Bohem a lidstvem. Je také považován za nebeského písaře, který zapisuje skutky generací a zachovává duše spravedlivých. Tak co myslíte? A jak to teda bylo s Enochem? Napsal vůbec svoji knihu? A mohl ho Bůh transformovat do archanděla Metatrona? Napište mi svoje názory do komentářů. No a pokud se vám video líbilo, dejte mu like, odběr kanálu a můžete ho třeba sdílet. No a pokud máte rádi témata těchto videí, mrkněte i na můj TikTok, kde najdete informace v kratším formátu. No a já se na vás těším v další epizodě Za hranou. Tak zase příště.